Hřebíček určitě mnozí z vás dobře znáte z kuchyně. Jedná se vlastně o sušené poupě hřebíčkovce kořeného. Ten pochází z ostrovů Moluky, které byly po dlouhou dobu jediným místem, kde se rostlina pěstovala. Je proto logické, že cena koření byla opravdu vysoká a jednu dobu se vyrovnala dokonce zlatu. Až ke konci 18. století se začíná konečně pěstovat v Evropě, a stává se proto více dostupný. Pro svoji specifickou chuť a vůni se hřebíček užívá při přípravě sladkých a slaných jídel, přidává se do pečiva, nápojů, sladkostí, masa, omáček, zeleniny a příloh. Silice z rostliny se využívají v parfumerii či jako osvěžovač vzduchu. Lze jej též použít jako repelent. Jedním z hlavních odvětví, kde se užívá dodnes, je oblast zdraví. Obsahuje totiž řadu významných látek, včetně vitamínu, minerálu či vlákniny, které se společně podílejí na jeho různorodých účincích. Díky obsahu antioxidačních látek, jako je například eugenol, se hřebíček podílí na ochraně před oxidativním stresem. Podporuje imunitní systém. A proto není divu, že se po dlouhá staletí používal při nachlazení, rýmě či záněte horních cest dýchacích. V tomto případě se doporučuje využít aromaterapii z hřebíčkových vonných silic. Existují též vědecké studie, které prokázaly jeho antibakteriální účinky. Používá se při dezinfekci ran a zranění. Často figuruje v dentálním odvětví, kde se doporučuje přikládat na problematické místo při bolestech zubů či paradontóze. Již ve 3. století před naším letopočtem čínští panovníci vyžadovali od svých návštěvníků, aby užívali hřebíček pro svěží dech. U koření byly též zaznamenány močopudné účinky. Lidoví léčitelé jej používají na bolesti kloubu a svalů, revmatické potíže. Jako většina koření, taky hřebíček podporuje chuť k jídlu a celkově trávení. Používá se v boji s parazity. Doporučuje se i zevně, například proti vrázkám či kožním potížím. Doporučuje se přitom potírat obličej a postižená místa nálevem ráno a večer. Hřebíček existuje v několika formách. Již zmíněné koření se může přidávat do jídel. Lze jej též použít ve formě tinktury či eterického oleje. Existuje též prášková forma, či můžeme hřebíček žvíkat. Hlavní pravidlo na závěr. I když se dodnes říká, že hřebíček je nad zlato, tak stejně bychom jej měli užívat s rozumem. Jeho konzumace se doporučuje omezit během těhotenství a neměl by se podávat malým dětem do 2 let. Konzultace s odborníkem je vždy nutná při těžších onemocněních. Příroda nám nadělila již vše, co potřebujeme pro zdravý život. Stačí toho jenom využít. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.